Už ten, co to chytal, ten si tam zobří, ten už nebude chytat, nebo co? Protože teď už jenom Šimera chytá. Teď Jaro chytal jenom Šimera, takže on si už... Ale co si přišlo ještě? Ten mi jde přímo z hospody, tři pro mě a jde na formál. Tři pro mě! Dneska se nečeká, jestli je první gol. Pygmejec někde z Afriky. Proč je ti měli? Kluka tam dá podměra. To jsou blázni, ale s tím pívem meso, to jsou blázni. To je každý hodně.
Zdravíme!
Tak radši, že by to bylo. Já vidím ty poslední ty klíčky tam. Jasný. Ale oni napadají oni. Vidíte,
Doma to je počítač. Nic se doma nedáří. Krom to krušperku. Pojď, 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 p
Ale oni jsou směrují, člověče. Dobrý, dobrý. Oni jsou směrují, jo? Dobře, dobrý, a mají to. Dobře, Ojo, čau, natočíš? Jasné. Je to tam, jo? Čau, pane. Ne, ono to je taky hráča. To snad není možné. Tam byl taky divný zákon, víš, on, že to nezapískal ten pau, že? A nechal to pokračovat, on byl to hlavně na mě, teď se dali něco. Tam nemůže nic jiného být. Ten pohranou úplně strhnul. Uvidíš, že ten golman nedohraje. Dobijte mu, či?
Jo! Předtím se nenalíval vždycky po první brance, a teď už jak je zima, tak a jim vše. Věřím, že není ani nic moc v tým. Ale tož to nehrajte. Co to je, Gára? Maja! Dejte to do předku, kokotí. To není možné. Poštávají, Gára! Ale co tam vymýšlej, jo? Co mi pěte je? To prvně vymyslí, že ty má vědět. Co to? Co to bylo? Co to bylo? Co tam dělá? Stačíte trampu jak to? Ne, co? Není doma. To nám rád plnímu vrátit. Hoši, není to. Prezno, kurve! Já nemožu ostatní. Jo, oni jsou tak pobuzení, že to je hruza. Na hlaci, Niko. Ale prosím, pořádej na to vrát. Kurta, tak. Ještě dostanete druhý. Na kremlí, hoře, pojďme do děl. Zdečky, Maria. Právě to už je dostanete. Také chyby nedělají ve čtvrté třídě, kurva, ale v takové soutěži. Ahí como que ve. Vuelve fresca. Ale počkej, tak hraňa za to za dva na Offside!
vidíš, že hrají s autem. Tak to mělku jsem, teď to neuvidíš, už to přijde toto. To je to. Není to dobré, není to dobré. A zpátky já daj to ještě, ty barane! Jdeme předo, co kečů tady? Uděláte chybu, tak jak jste udělali předtím. Pojďme tam. A čepuj to tam, že sváš. Odsvání tam bylo. Vamos!
To je vina. Jirda, nepust. Nepust, vím, že Jirda hraje. Jirda hraje. Dobrý! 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 Jasné, vykartuje! To jsou divočáci z té čelady, co? Já vím, že když tam zjeb jednu, takže vyhrál jsem pro něho vořit, to je mi jasné.
Boží, kurňa, ne, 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 to je to. To on to tak červal, ale podle mě ten obraz. To není tak. Jinak to bylo vrátce. Jinak to bylo vrátce. Co oni se nadřívali, to není dobrý. Co to je? No i na hrané! A už to tam je, tam to nemá. Čekuj! Víte, on má, strdanou. No, nemůžeme hrát na hrané. To je hrozné toto, to se mi na to dívat, nebudu chvíli za to, co mi tady dívat, já se na to nemohu dívat. Paní říkal, že měli dobře, že ofenziva byla to, měli 4 šance. Tak to je.
Co máš? To je porva. Je to starší. Co? Já mám dost ještě. Dobře, Proč se pěte ruky moc dobře vědět?
Josef, jsem tě viděl, jak jste. Jo, jo. Pojďte! Je! Pojďte! Hejte tam! Vyzaví! Hej! Je! Dobré, dobré, dobré. Dobrá. Maria! Zastan drpčák. Ty co tam zase zadělí teď? Zastaní pohoďka v zápasu krajského přeboru mezi Skávenským Brenčan a Skávenským Děladna. Počasavým výsledkem 3-1. Kolik jsi měl dětí? Tam klímpy je zhodně na 3-4 branky v jedném zápasu a za 5 penzů přičem v tom zápasu nic. Nula! Prostě tak to vím! Neříkej nic! Ty říkáš, že domeček je zavřený, takže mohu jít.